Další. Další. Ne, to dostane. Šťo. Malý. Ještě někdo chytí. Buba. Pár. Takhle. To zaručení nebude, jo? Vy ještě člověk, který říkám kateři. Tam nebyli? Tam stojí zelenina, teď sypání. Dáte? Máte? Inflační zelenina. Já se od nikoho jenom zobnu. To pak všichni. No to spíš jako já nikoho ještě polívat. Já se do toho nevím. Kde mám já další polívku? Tak, pozor. Můžeš. Máš týdejce, když je ortík. Jste krupně, jsme se pod rukama. Přivoň. To je lahoda. Pepíku, dělaj si polívku, no. Sorry. Máš polívku, viď? Nespadni do toho, ty. Pojď sem. Na to se nejí šlapat. Máte nějaký nubličky? Je to tvrdí jak ve větnamský tržnici. Já nemám. Ty nechce. Jasně, polož. Já si dám. Ty vole, co budeš jíst? No to mi tam někdo bude. Já myslela, že si nás tady Barky fotí a pak si něco tak hnusnýho by nikdy neudělal. Strašně. Bylo to jako... Tak, bon appetit. Můj chlapeček je Bon appetit. to horký jako první. Tak já to dám jako prvního, nebo tak, je to úkol. Jojoj. Děkuju. Já ti tak vidím kuky, abych si pravil kuky. Já musím nezaplátit. A říkáš, že si tam to koření nedáš. Já jsem nakonec rozmyslel. Co? Ale když vám to poradil pohraj. Tady Basta měl výborný nápad. Basta servíruje stejně koloraj. Musím to si s tím trochu pohrát. Ale vidíš to, tady ale si dal postavu. Tak já zapíším ještě. Jo, můžu pojít se takhle má pátek. Ale Pátrik, kde máš misku? Já nevím, jak kde tam leží.
Každopádně je to takový zajímavý klíčový zážitek. Ale víte co, ta policie, ale on tam má na to, že tam bude z jídla, tam vůbec není cítit. No, kdyby si dělal z normální vody, tam jsem tam úplně cítit. Tam má pak dobrou. To je takový kekil, že on tam má toho zeleninu normálně, jako kuličku. A tohle co je tahle? Oj, to je to dobré. Ty vyšší bobky. No jasně, ty vole, Láďo, jsi blbej, nebo co, to jsou moje poslední kalhoty. No, to je takhle teď. Tak dělám si poličku teda. Já si udělám, moment. Nebo mandala. Nandej. Postavte v autě. A to jsou kontrasty. Přidá polívka na Dianě, třeba za 8 pěře. Dneska za 3 koruny, ty vole, tady se přijeme z kanálu nějakou teplou vodu. Fakt, pokoje. Tak ty šíl zámat nebo v celku? Rozvábej to.